Tak, co můžete vidět tady vedle mě, je zbrusunové kolo Duratec Express E1. První takovou výhodou tohoto kola je, že ani koncepčně, ani opticky není znát, že by se jednalo o elektrokolo. Toto kolo je koncepčně řešeno především do města, pro manažery a pro jejich cestu do práce. Při šlapání si elegantně můžou zmáčknout toto tlačítko, které jim dopomůže k rychlé jízdě. Bez potu se tak můžou dostat do práce, kde můžou pohodlně zasednout za své křesla. Firma Duratec, známá především působením na závodním cyklistickém poli, svojí ruční výrobou rámů jízdních kol a stavbou kol na zakázku. Nechat si ušít oblek na zakázku je asi lépe představitelné, než nechat si vyrobit rám nebo postavit kolo. Správná velikost, správná geometrie rámu a optimalizovaný posed však ovlivní nejen váš výkon, ale především zdraví a požitek z jízdy. Nyní do své nabídky firma Duratec přidala i městské elektrokolo Duratec Express E1. Jedná se o hybridní bicykl kombinující svalovou sílu a elektromotor s výkonem 250 W. Elektromotor je umístěn vzadu a kolu přidává určitý podíl výkonu podle toho, jak usilovně šlape jezdec. Jednou ze sporných výhod je určitě váha kola. Váží pouhých 14 kg a tak není problém kdekoliv a kdykoliv vzít na ramena a přenést ho například do kanceláře nebo zpátky do garáže. Motor, jak už jsme zmiňovali, dosahuje výkonu 250 W a můžeme s ním jet až rychlostí 25 km/h. Disponuje 36 V baterií o kapacitě 2,6 Ah. Do plné kapacity se baterie nabije zhruba za hodinu. Celkově by se dalo říct, že zájem o elektrokola roste. V zemích jako je Francie, Švédsko, Itálie či Francie. Trh s koly tvoří zhruba z 45% právě trh s těmito elektrokoly. A dalo by se říct, že pozvolna roste i zájem v Česku. Závěrem by se dalo říct, že toto kolo je vhodné pro všechny, kteří mají rádi sport, ale zároveň si v kopcovitém terénu rádi pomohou.